Chráněné krajinné oblasti Křivoklátsko, nedaleko obce Skryje, na návrší nad pravým břehem řeky Berounky, se nachází přírodní rezervace Skrýská jezírka, což jsou dvě malá jezírka, která spojuje Zbirožský potok. Horní jezírko je obklopeno skalami, zatímco dolní leží mezi stromy. Najdete tu i menší skrýský vodopád. Jezírka proslavil známý francouzský inženýr a badatel Joachim Barrand, který zde objevil významná paleontologická naleziště zkamenělin. Vede tudy modrá turistická trasa Skryje Zbiroh, která se dá obtížněji projet i na kole. Oblast Skryjí a okolí je zajímavá i z hlediska ornitologie. Je to dáno i tím, že tato oblast je součástí chráněné krajinné oblasti Křivoklátsko a ptačí oblasti. Vyskytují se zde všechny druhy, pro které byla ptačí oblast vyhlášena. Můžeme jmenovat například víra velkého, který v této oblasti hnízdí, a zároveň je to naše největší sova. Tuto sovu můžete vidět i v naší expozici. Dalším zajímavým druhem této oblasti je ledňáček říční, pestrý rybožravý pták, který se vyskytuje na hlavním toku řeky Berounky a přilehlých potocích. Tento pták se také někdy nazývá létající drahokam. Kromě víra velkého můžete v expozici přírody v Rakovnickém muzeu vidět i další zajímavé druhy ptáků, ale i savců a bezobratlých. Skrýská jezírka jsou volně přístupná po celý rok. Naší další zastávkou je muzeum ve Skryjích, kde kromě busty známého vědce Joachima Barranda najdeme i expozici zaměřenou na jeho život a dílo. Další částí muzea je expozice věnující se životu na venkově na přelomu 19. až 20. století. Obec Skryje není jen vyhlášenou lokalitou s nálezy zkamenělin, ale také místem s chovatelskou snahou zachovat kozu bílou krátkosrstou. No jo, ty jsi nejhorší modelka, běž pryč. Jako mám tady kolem 80 kusů kos, je to koza bílá krátkosrstá, české národní plemeno, ty máme na mlíko, z těch tady dostáváme mlíko, z kterého potom vyrábíme výrobky. Tu mám kolem 8 kusů kos burských, které jsou všechno jako pro zdávku. Tak ročně u nás pracujeme kolem 20 až 25 tisíc litrů mlíka, podle toho, jaká je užitkovost a jaká je sezóna. Tak snažíme se, aby náš sortiment byl co nejširší, aby jsme uspokojili co největší množství zákazníků. Největší množství, které vyrábíme z kozího mlíka, je čerstvý kozí sýr a ten děláme ve dvou variantách, buď to čistě bílý nebo bylinko-česnekový. Dále vyrábíme zrající sýr typu feta, zrající sýr plísní, takzvaný skryjský chlupáček, za který jsme získali několik ocenění. Dále vyrábíme kozí tvaroh, kozí jogurt, kozí kefír a pomáháme si i trochu kravským mlíkem, aby jsme rozšířili sortiment, když je málo kozího mlíka mimo sezónu, a to vyrábíme oblíbený kravský tvaroh a kefírové kravské žervo a tosnově. Tak naše výrobky můžete zakoupit tady ve farmářském obchůdku každý víkend, dále na pražském tržišti Náplavka každou sobotu a dále se rozváží naše výrobky po obcích v kraji, ať je to Rakovník, Beroun, Kladno, Rudná, Káva také. Místní farma se zařadila mezi 5 nejlepších středočeských hospodářů. Naší poslední zastávkou je zřícenina hradu Týřov. Ke zřícenině se dostaneme po žluté turistické značce, začínající u mostu přes řeku Berounku ve Skryjích. Budeme se pohybovat po lesních pěšinách, proto doporučujeme se na tento výlet vypravit za sucha. Hrad Týřov byl založen ve 13. století králem Václavem I. a stal se součástí Křivoklátského panství. Svého času patřil k nejvýznamnějším hradům Českého království. Vynikal tím, že byl postaven podle vzoru francouzské architektury v takzvaném kastelovém stylu, což u nás doposud nemělo obdoby. Kastelové typy hradů byly schopny aktivní obrany, měly pravidelný půdorys a na hradbách bylo lokalizováno větší množství věží. Tím naše putování touto pamětihodnou oblastí končí. Řeka Berounka je hojně vyhledávaná pro rekreační i sportovní účely, ale skýtá mnohá tajemství, které jsme vám chtěli alespoň malinko poodhalit.